já bych vám dneska chtěla představit svoji knížku. Tak jdeme na to! Tak, a tady mám knížku. Takhle vypadá ze předu. A takhle vypadá ze zadu. A jmenuje se Johanka a Kimuri a neb na pomoc sluněti Hubertovi. Tady to takhle máte. To takhle máte. A napsali Martin Donátek a ilustrovala ji Eva Rémišová. A tato knížka byla vyrobena pro mě. A teď vám kousek přečtu. V daleké zemi slonů a žiraf žil malý pastaveček Kimuri. Ten za pěkných slunečních dnů, kterých je v Africe opravdu hodně, hlídá malé stádečko kos, jako všichni malí chlapci z jeho vesničky. Pouze malý Kimuri se však může pochlubit dobrodružstvím, které prožil se svými novými kamarády Johankou a s Pavlíkem. A teď ještě, než se s váma rozloučím, vám ukážu takovýhle obraz. Tady jsou. Tak, doufám, že se vám moje knížka líbila. A myslím si, že vy máte určitě tak krásnou knížku, jako ji mám já. Tak a to bude z tohoto videa opravdu všechno. Tak ahoj!